Ahojte krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude tohleto líčení. Není to takový jako úplně tutoriál, nebo jako je a není, ale je to moje každodenní líčící rutina teďka v letě a tohle mě prostě baví. Baví mě si hrát takhle s barvičkama a furt to tak nějak střídám. Každý den mám, no, ne úplně něco jiného, ale spíš jako stíny a rty tak nějak střídám ty barvičky. No, ale tohle je takový asi nejčastější, co na mě teďka uvidíte. No, a pokud teda chcete vidět, jak se teďka každodenně líčím, tak můžete koukat dál. Tak jo, jdeme na to. Já si seknu teda vlasy. A já teďka používám tenhle ten HD Liquid Coverage Foundation od Catrice, který už mi teďka právě krásně sedí, je super, hezky vydrží. Je poměrně tekutější. Tak, korektor na sebe vůbec nepatlám, protože mě to zase zaplácává zbytečným dalším vrstvou, takže jako make-up je pro mě bohužel nevyhnutelný, jakož jako to akné není úplně hezký a necítím se prostě být jen tak jako bez make-upu, takže make-up prostě pro mě je nutný a akorát to teda zafixuju pudrem a používám tady nějaký Affini Matte od Maybelline, který už mi teda taky dochází, takže pak budu muset koupit nějaký nový, protože to je takový jediný jakoby tmavší, no, když není tmavý, je to docela jako hodně světlej na to léto, takže si pak pořídím asi nějaký tmavší. Tím to teda celý zafixuju. Tak, pak si vezmu bronzer a já používám teda tady tenhle ten Chocolate Heaven od I Like Heart Makeup, Makeup Revolution odvětví. Ten je úplně prostě nejbožejší, obrovský, nádherně voní a má v sobě takovýhle jako relief I Heart. Do toho středu, tak se teďka musím soustředit víc asi na ty kraje, ať je to takový jemný, jednotvárný, protože pak je tam právě taková ta díra, jako všude ve všem, jo. No, takže se soustředím asi teďka víc tady jako na ty okraje. Na to si vezmu teda štětec od Hakuro H21. Dodám trošku to opálení, protože jako tady jsem opálená a ten obličej mám furt hrozně světlej. Přes tu vrstvu make-upu to prostě neopáluje. Já jsem se vrátila tady k tomuhle rozjasňovači od Mimimi, který kdysi dávno byl v Ladyboxu a tady naprosto dokonalej a používám ho každý rok. Vždycky se na něj těším. Vždycky jsem ho dávala jako pod make-up a pak jsem to nepudrovala, což teda nechápu, já se teďka jako v letě hrozně mastím. Asi je to tím vysazením hormony a tak různě, protože teďka fakt jako šíleně to čelo se mi leskne, všechno se mi hned roztíká, což jsem jako nikdy nemývala. No, asi mi to ty prášky ucpávaly, nevím, ty mazový žlázy v obličeji. Každopádně teďka se hrozně jako mastím a je to šílený. Nejsem na to zvyklá, vždycky jsem byla zvyklá právě na takovou jako suchou pleť. Já tam mám třeba jako občas suchý místa, ale z toho to mám prostě mastný, tak jako je to něco šíleného. No a teďka jsem si zvykla tady tohleto dávat až přes pudr. A naštěstí to nedělá žádnou neplechu, takže to dám sem. Tyjošku na nos. Na horní rad. Takže. A zaprcuju houbičkou. Pak to dá takový krásný jako lesk.
Já si vždycky vezmu tady něco tady z té paletky od Makeup Revolution. To je Ultra Blush palet Sugar and Spice. A z toho vždycky vezmu nějakou barvičku, tak dneska vezmeme třeba tuhle. Taková pěkná. No a když se mi chce a chci nějaký ještě trošku jako lepší rozjasnění, tak si vezmu ještě tenhle ten rozjasňovač od Makeup Revolution Pro Illuminate, který vážně jako, to je pecka. A ten miluju. Tak, ještě trošku zvýrazníme. Ale to úplně luxus. Vezmu si svoji nejoblíbenější paletku, to je tady tahleta od E-Style v odstínu 01 Natural. A vezmu si takovou tu nejvíc rozbořenou, nebo nejvíc vypatlenou, tady tuhletu středně hnědou. A tu teda nanesu do záhybu oka. Tu si dám teda i na spodní víčko. A před celý víčko si dám tuhletu takovou třpitivou pleťovou. Já nevím, jestli to je vidět, že ona je vlastně taková lehce do třpitiva. Co používám teďka celou dobu, tak jsou tyhle ty linky od Dermacolu, tyhle ty s motýlkama. A vždycky to tak jako různě střídám. No a dneska mám chuť si dát asi tu modrou, dáme modrou. Mohli jste teda vidět článek na blogu, už jsem napsala, že ty jsou naprosto dokonalý. Takže takhle nějak vypadají, jako jsou úplně nádherný a je miluju. A tyhle už mám třeba jako konkrétně rok a to krásně kresly a používám je přitom tak často. Takže fakt super. Jako během roku jsem je nepoužívala, ale minulý letos skoro celý a letos taky furt používám, furt krásně kresly. Tak. Tak si vezmu nějakou řasenku a já teda nejradši mám asi tady tuhletu od Trendy Dab Poplashes. Taky už jsem na ní psala článek. Tam má teda takovejhle kartáček. A s tou jsem teda fakt jako asi nejspokojenější, no. To nejde bez toho. Dělá fakt jako nádherný řasy. Tak vezmu si tenhle ten třpitivý bílej stín od E-Style v odstínu 01 Moonlight a ten dám do vnitřního koutku na rozjasnění.
Tak jdu na obočí, to si vždycky pročišu tady tímhletím kartáčkem z tušky od Catrice. A použiju tuhletu brow paletku Brow Addict od Rimmels. Taky to kdysi bylo v Ladyboxu a pořád to používám a furt ten jeden stín. Takže on je fakt jako dobrý, no. No a vykreslím. Jdeme na rty a já to tak nějak jako furt střídám, jo. Ale nejradši mám asi tady ty dvě. A jedna je tady ta, co to je? Myslím, že to je od Maybelline. Maybelline pod stínu 150 Faint for Fuchsia. To je tady tahleta. To je teda takhle růžovoučká, ale není takhle růžová ve skutečnosti, jako na rtech, není tak výrazná. A pak mám ráda tady tuhletu od Makeup Revolution. Od Makeup Revolution, a to je v podstínu Enchant. A to je taková fialovo-růžová, to je taky nádherná. A já nevím, kterou chci dneska. Tak si dám tuhle. Já teďka hodně frčím takových těch růžových hrtěnkách a klidně jako výrazný. A jen to jedno. Já tu barvu na leto tak miluju úplně. A je úplně nádherný hydratační a krásně voní. Ježišmarja. A myslím, že odstín docela sedí. Tak na půl. No a tohle je teda kompletní líčení, tak já se líčím každý den do práce. Možná je to takový jako pro někoho třeba moc výrazný, moc klaunský. Ale já se takhle prostě maluju, mám ráda na leto se malovat tak jako barevnějc, mám někdy i barevnější stíny, že třeba si dám nějaký jako do oranžova nebo do modra a jako nebojím se toho, v letě se prostě v tom cítím dobře, takhle tak jako experimentovat s barvičkama a baví mě to. A rtěnky tak nějak střídám, každý den se vezmu jinou. Tak. Toť komplet. Takže já se s vámi těším zase u dalšího videa, doufám, že se vám líbilo, tak já se prostě teďka líčím, baví mě to. Nezaberu to tolik minut jako takhle na video, protože už to mám takový v ruce a necrcám se s tím tak ráno, kdy to mám tak za 10-15 minut hotový, takže to je tak akorát úplně. No a já se s vámi těším teda u dalšího videa, mějte se krásně a se příště, ahoj!